Tento pořad vám přinášejí firmy Ceptr International a půjčovna svatebních šatů Styl Mode Pardubice. Přeju vám hezký den, ráda se s vámi opět po týdnu setkávám a vítám vás u dalšího dílu pořadu pro ženy, u dalšího koktejlu. Do toho dnešního jsem namíchala něco, co bude zajímat hlavně vás, které máte před sebou svůj svatební den, protože snad nejdůležitější otázkou pro každou nevěstu jsou svatební šaty. Takže přijměte teď moji pozvánku na módní přehlídku na Pardubické Dubině. V zákulisí všech módních přehlídek je to stejně zajímavé jako na předváděcím molu. Krásně horečnatá atmosféra, poslední úpravy a pak už jen s úsměvem vstoupit do světla a hudby. Tato modní přehlídka se konala na Pardubické Dubině a její výtěžek byl věnován ženskému onkologickému oddělení Pardubické nemocnice. Součástí přehlídky byl blok svatebních a společenských šatů agentury Styl Mode. Ale teď už vás nebudu rušit a vychutnejte si v klidu tu svatební nádheru. Ovšem svatba to není jen nevěsta a ženich, ale i rodiče, svědci a ostatní svatební hosté. A ti by měli své oblečení přizpůsobit šatům nevěsty. Mělo by tedy rozhodně být společenské. Tady máme pro inspiraci několik typů. Svatební šaty, které jste právě viděli, jsou ale velice nákladnou záležitostí. Jejich cena se pohybuje někdy až kolem 10 000 korun. No a to si asi málo která nevěsta může dovolit. Ale víte, že jedno řešení přece jenom existuje a to jsou svatební agentury nebo půjčovny svatebních šatů. Všechny modely, které jste viděli na modní přehlídce, najdete v této půjčovně svatebních šatů. Tady se děje ta proměna v nevěstu doslova od hlavy až k patě, a to včetně detailů, jako je prádlo, bižutérie i oblečení pro ostatní svatební hosty. A samozřejmě máte možnost se poradit, vyzkoušet a najít to, co vám nejlépe sluší. Jaké jsou trendy u svatebních šatů v poslední době?
Je zajímavé, že ty trendy se trošičku mění, ale to gro zůstává pořád ve velkých svatebních šatech. To znamená, že kromě těch tradičních velkých svatebních šatů se v současné době na trhu vyskytují i šaty, které jsou barevné. A zajímavou novinkou jsou šaty v černobílém provedení, jsou šaty v tradiční kostičce nebo šaty v pastelových barvách. Těch klasických bílých rob, jaké jsou třeba detaily, které se používají na zdobení? Z detailů jsou takové nejnápadnější velké krajkové aplikace, průhledy různé na rukávech, na živucích a podobně a perlové vyšívání samozřejmě. Kromě šatů, co by nevěsta ještě měla mít, na co by si, jaké doplňky třeba by si měla pořídit? Každá nevěsta by určitě neměla zapomenout na rukavice. Rukavice buď bez prstu, které mají jednu velkou výhodu, že si nevěsta nemusí sundávat rukavice při navlékání snubního prstenu, anebo rukavice, které vypadají elegantnější, jsou ovšem s prstem a je nutno jednu vždy sundat. Žádná z nevěst by kromě rukavic neměla zapomenout na závoj či klobouk. Klobouky my máme tradiční, velké, se závojem v mnoha provedeních a velikostech. Samozřejmě k tomu patří kabelka. Kabelku každá nevěsta potřebuje nejenom na kapesník, ale na různé drobné věci, jako je pudřenka. A v neposlední řadě bižutérie. A zase, když perlou zdobený šaty, tak perlovou bižutérii. Záleží jen na nevěstě nebo nevěstě a ženichovi. A co ostatní členové svatby? Vždycky by se oblečení ostatních členů svatby mělo odvíjet od oblečení nevěsty, takže v prvé řadě by si měla vybrat nevěsta se ženichem a potom ostatní z její rodiny a příbuzných. To znamená, že jestliže se nevěsta rozhodne pro velké tradiční svatební oblečení, i ostatní členové rodiny by se měli přizpůsobit tomu a řešit svoje oblečení vzhledem k jejímu oblečení. To znamená, že ty šaty by měly být v kategorii společenských šatů a u mužů by to měly být smokingy anebo tmavší společenské obleky. Svatební den, to je určitě krásný zážitek. Každou svatbou něco končí a něco jiného začíná. Většině žen se skutečně změní život. Přijdou děti, ale s tím se také změní i postava. A s tím má spousta žen problémy. A někdy nestačí třeba jenom upravit životosprávu nebo cvičit. Chce to ještě něco jiného. A my pro vás máme jeden tip. Přiznejme, že hlavně po narození dětí pro nás zrcadlo v koupelně může být pěkným strašákem. Ale také si přiznejme, že když opravdu chceme a máme pevnou vůli, nabízí se řada možností, jak svou postavu udržet pěkně tvarovanou. Osvědčené krémy proti celulitidě mají prokrvit a zahřát kůži do hloubky a tím rozpustit tukové buňky. To jde ještě lépe s použitím elektrokosmetických prostředků. 8 žen z 10 trpí tukovými polštářky. Tento masážní přístroj oživuje a zpevňuje tkáň na problematických místech. No co jsou všechny tady ty stroječky? Musím každé ženě určitě vypadat co nejlépe, aby se co nejlépe cítila, takže to v podstatě možnost dobře vypadat. Takže dneska spousta žen drží různé diety, upravuje životosprávu, je to výborná věc. Chodí cvičit, další fantastická věc a tohle je jako vhodný doplněk, takže pokud budeme mluvit o třech věcech, takže určitě životospráva, cvičení a tohle je jako vhodný doplněk. Doplněk k formování postavy. Žena může formovat postavu těmito stroječky i doma nebo potřebuje k tomu něco speciálního jako v kosmetickém salonu třeba? Je to samozřejmě určený právě domů, to znamená dneska spousta žen toho času tolik nemá a tady si může tu dobrou péči o to svůj tělo vlastně dopřát doma. Takže začneme obličejem. Je tady výborná věc, která slouží na daleko lepší a kvalitnější aplikaci krému. Při aplikaci tohoto přístroje se vlastně otevírají pory, to infračervené světlo a navíc po aplikaci toho krému je možné i masírovat, takže ten krém má daleko větší účinky a tím vlastně se násobuje i to, k čemu ho vlastně i používáme. A kam budeme postupovat potom od obličeje, když bychom chtěli použít takovouhle moderní techniku na sebe? Tak od obličeje určitě nadále na tělo. Určitě velký problém, spousty ženy dneska celulitída, takže i tady je možnost vlastně teda ten problém dále řešit, buď to jenom s tímto masážním přístrojem, který vlastně zpevňuje a prokrvuje tu tkáň, anebo v další kombinaci jako daleko lepší a kvalitnější použití v kombinaci s anticelulitním krémem. Takže pokud budeme postupovat dále po těle, tak nám zůstávají nohy, to je další určitě možnost, jak mít daleko pěknější a krásnější nohy.
že na formování tvaru nohy, kdy vlastně můžeme zrovna v těch partiích, které to cvičení tolik nedokáže tvarovat, vlastně tímhle s tím přístupem tvarovat i nohy. Které oblasti? Oblasti asi stehen, nejspíš si myslím, tam ženy mají problémy, nebo jak se s tím pracuje? Samozřejmě v oblasti stehen, ale pokud někdo třeba cítí vlastně, že by chtěl sformovat lýtka, je tady možnost. Jinak je to výborná věc i na aplikaci, na korelaxaci po sportování. Tyto věci je mohou používat jenom ženy, nebo jsou hodné i pro muže? U toho posledního přístroje, který zatím jsem držel v ruce, tak ten je velice oblíbený mezi muži, protože dneska se jezdí hodně na kole, sportuje se, takže vyloženě i jako relaxace na posportování. Teď přeskočíme úplně na druhý konec těla, takže toto je přístroj, který pomáhá mít pěknější a pevnější vlasy, takže tak jako určitě používáte fén na ošetření a na péči o své vlasy, taky tohle ten přístroj vlastně vám pomůže. Prokrvují si s ním vlasové kořínky, to znamená ten vlas daleko lépe roste, je pevnější a má svůj lesk. Takže... Čili v podstatě se masíruje pokožka hlavy tímhle přístrojem? Ano, masíruje se pokožka hlavy, to znamená, my tím prokrvením dosáhneme daleko lepšího účinku při vyživování té vlasové cibulky. Takže, milé dámy, i když jste třeba na mateřské dovolené a nemáte zrovna postavičku jako tahle mladá maminka, neházejte flintu do žita a vezměte si na pomoc moderní techniku. Mimochodem, tento přístroj s infračervenými paprsky zvyšuje zvlhčení pokožky a ochranou tukovou vrstvu pleti a tím oddaluje i první vrásky. Znásobuje také účinky pleťových krémů. A ještě jednou se podívejme, jak užívat tento masážní přístroj. Je zvláště vhodný na celulitídu neboli pomerančovou kůži, kterou trpí i poměrně štihlé ženy, zvláště v oblasti stehen a boků. Tím, že se budeme starat o svůj zevnějšek a o sebe, nešidíme své blízké. Nevěřte tomuto předsudku. Naopak, jen usměvavá a sama se sebou spokojená maminka může dát dětem tu velkou dávku lásky, kterou potřebují. Mít pěknou postavu, to je určitě snem každé ženy, ale víme všechny, jak není snadné si ji pěknou udržet. Jednu z možností, jak na to, jsme vám snad dnes nabídli, takže to je pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím, přeju vám příjemné a klidné následující dny a budu se moc těšit na shledanou opět za týden u koktejlu. Tento pořad vám přinesly firmy Ceptr International a půjčovna svatebních šatů Stylmode Pardubice.